Jo, tohle mě zajímá. Tohle mě zajímá. je od Jirky. Tohle je je takový, takový zase trochu tématický víc. Proč ne? Dokážete zabránit autonehodě, Nejčastější příčinou všech dopravních nehod jsou řidiči, kteří se plně nevěnují jízdě. U mladých řidičů ve věku mezi os... Jsou řidiči. To takhle bych to jako řekl za mě, jo? 18 a 20 lety, ale domin... Tak já si dám jednoho čempiona a tebe je zabrání nějaké autonehodě, nehodě. Dominuje také jiná věc. Rychlá jízda. Tam může až za třetinu nehod začínajících řidičů, což je zdaleka nejvíce ze všech věkových skupin, skoro dvojnásobně víc než je průměr. Je to v podstatě obchod s časem, několik ušetřených minut. Ale já teďka budu mít takový kontrolovatní názor, jo. Já se teda nemyslím, že mi nutně za to mohla ta rychlá jízda, ale za to, že to jsou prostě plové řidiči. Já prostě pořád vnímám to, že jsou prostě situace, kdy můžeš jet nad limit, když prostě víš, že to uřídíš a máš ty zkušenosti. Budu daleko víc, a uh, budu daleko víc věřit člověku, který má nařízeno 30 let za volantem a jede 70 na 50, než prostě někomu, kdo za volantem je 6 měsíců a je rád, že je rád a jede, jede na té 50 50. Prostě jakože to je, to je ten rozdíl za mě. Jo. Takže já si nemyslím osobně, že by to byla jenom rychlá jízda, ale že to je prostě kombinace zkušenosti toho člověka a to ještě je navíc jako by jede rychle v tomhle. Tom na cestě za několik milisekund v momentě, kdyby řidič musel rychle reagovat. Každá nečekaná událost na silnici má totiž svoje limity, kdy už na ní z fyzikálního hlediska prostě není možné zareagovat. A přesně na to, kdy to ještě možné je a kdy už se tento obchod nevyplatí, se podíváme v tomto videu. Ne. Příliš rychlá jízda je faktorem v největším počtu tragických dopravních nehod. Překročení limitu během jízdy může riziko nehody zvýšit 12 krát až 15 krát Asi nemusím nějak extra rozebírat, jak moc nebezpečná rychlá jízda může být, protože naprostá většina lidí si to nejspíš uvědomuje. I přesto ale řidiči často nachází důvody k tomu povolenou rychlost překročit i o desítky kilometrů. Když nepočítáme vyložené omily, jako je typický faktor těžké nohy, kvůli kterému řidiči překračují rychlost spíš mírně nad limit, tak mezi důvody rychlé Jízdy. patří hlavně spěch, spoléhání se na prázdnou dálnici, ale také třeba Dominik Toreto. Postava ze série Rychle a zběsile, kterou stvárnil herec Vin Diesel. Pokud vám to přijde absurdní, tak byste měli vědět, že podle analýzy popsané v New York Times se zvyšuje počet pokut za rychlou jízdu právě v období premiér těchto rodinných filmů. Ježíš, kámo, lidi jsou fakt úplně plové, jo. Lidi jsou fakt úplně k**plové. Tak to, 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 tohle do mě nikdy v životě nenapadlo, že by mohla být nějakou souvislost. Prostě, když to je to jako kdyby se ty vole vylezl z akčního filmu a šel půl let prostě. Jako chápu, že možná v Americe se to jako děje tohle. Jakože, no, nebudu komentovat prostě, jo, ale tohle je teda fakt jako absurdní, ty, jo. Bohužel v to má pravdu, tak to je hustý, no. Jako, asi se zase všichni shodeme na tom, že na, silnicích je spousta kténů. A je to prostě realita, kde nějakým způsobem já třeba se snažím řídit tak, prostě počítám s tím, že skoro každý člověk, který je na té silnici s tebou, se tě snaží zabít. A když to by vychází prostě z toho, že každý vedle tebe na té silnici je kýpl, tak se vyhneš naprostý většině dopravních nehod. Prostě měl bych tady, kámo, 100 000 prostě různých story A vy taky. Kdy prostě ty vole, jdete, jdete radši v levém pruhu, prostě 50 na 50 se, Protože vidíte, že vedle vás je ženská, která má malý dítě v autě a má tam zetko. Tak si říkáte, ty vole, tak se na to bude pořád Prostě, že jo? Tak radši spobalíš. A teďko najednou prostě vidíš, jak ta ženská zrychlí ten voulitr, který má koupený od manžela a vletí ti do tohohle výho pruhu prostě a málem vás zabije všechny tři prostě, jo? Úplná klasika. Toto se, toto se prostě děje úplně neustále. Pořád někde něco, jo? Tak proto děkuji, děkuju, děkuju. děkuju. S tím se pojí taky to, že mladí lidé mají tendenci si rychlou jízdu užívat mnohem víc než zbytek řidičské populace. A 38... Zastavím, jak kdy potlak na horizontu kamion, který předjíždí proti tobě chodce, tak máš jenom jednu šanci? Jedinou reakci? To, to chápu, to chápu. Další důležitá věc, kterou třeba legy nechápu. Teďko třeba, jak jezdí strašně moc nákladáků, tak mi přijde, že legy nechápu, že nákladáky mají Angles Mortes, ale mají mrtvý úhel. To znamená, že fakt ten člověk nevidí tě zleva za tím kamionem a když ho prostě budeš chtít předjíždět nebo prostě dělat nějaký manévr, tak on tě fakt nevidí ten člověk prostě. Což je, to, to, třeba prostě za mě je úplně základní věc jakýhokoliv řízení kdekoliv. Ale opět, nikdo nad tím jako nějak nepřemýšlí prostě, jo. Takže pak lidi troubějí a brečej prostě, jo. To mají i osobáky, no tak záleží, jak máš vysoký ten osobák, ale jako jo, jasně. 8% řidičů do 24 let pak přiznává, že rychlost často překračuje o 11 až 29 km h Vyplývá to z průzkumu společnosti Behavio. Což znamená, že mezi další důvody rychlé jízdy patří i ten samotný požitek, adrenalin a pocit, že řidič má vozidlo celou dobu pod kontrolou. Faktem ale je, že během vysoké rychlosti máme vozidlo pod kontrolou jen zdánlivě. Tuto iluzi boří většina Zastavím. Já jsem vyjela podání už vyjetně na 90 stovkou a moment, kdy je na 50 metrů proti jedusí vozidlo, jak kdyby se jim pruhu, tak se ve množství větně cyklista. No jasně. Bohužel po tak týdnu, kdy se mě nadál, když se mi urvalo kolo na dálnici, už počítáme si, že mě chce zabít i moje auto. I přesto, že se o ně vážně starám. Ty krávo, tak hlavně jsi to přežil, ty vole. To je síla. To je síla, no. A teď jsem vám něco chtěl říct, tak jsem na to. A co jsem tak chtěl říct? Moment, ještě jednou. Že během vysoké rychlosti máme vozidlo pod kontrolou jen zdánlivě. Jo. Tuto iluzi boří většinou různé nečekané události, na které je potřeba rychle zareagovat. Tak, uh, on tady mluvil teďko Jirka o tom, že lidi se snaží jezdit rychle kvůli nějakému adrenalímu a, a tak dále. Prosím vás, já potřebuju pochopit jednu věc, já to fakt nechápu. Co je do za adrenalin jezdit ve městě a na dálnici rychle? já to fakt nechápu. Když chceš adrenalin, tak jdeš na okruh snad, ne. Já to fakt nechápu. Prostě, jaký je rozdíl, jakoby jet adrenalinově 80 na 50 ce a nebo jet 180 na dálnici. Já to fakt nechápu prostě. To není žádný adrenalin prostě. Toto, to, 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 je prostě akorát, to je akorát prostě spíčovina, že jo? J jakože mně prostě přijde, že tam, že, že to nedává to absolutně jakoby žádný logický smysl. Já chápu, že já jsem asi pravděpodobně, jakoby, hodně logicky zaměřený člověk, já to nechápu prostě, ale přijde mi, že je, jakoby, absolutně nelogický, přitom v jakém stavu jsou naše silnice, na těch silnicích, ty vole, je jako skoro normálně rychle, chápeme se? Ty vole, D1 je třeba úplně v pohodě, ale kámo, třeba D5, tak tam ty vole jakoby jet po, podle limitu, tak to je teda úplně šílený. A to se tady nebavím o nějakých ukrskách a podobně, kde seš ty vole rád, že jdeš 20 prostě, jo? A když pojedeš 30, tak ti upadne kolo, že jo? Vy jste jim jedný. Ty jsi taky někde jel na dálnice 180? Jednou jo, no. Jednou jsem tam prostě zkoušel. Ale to bylo spíš prostě kvůli tomu, že jsem testoval auto a byl jsem mladý kýpl. Takže jako já taky nejsem člověk, který by byl, který by byl bez chyb prostě. Jo. Taky jsem, jako, taky jsem prostě dělal pičově *dě. A Uh, co je 4 až 40, ten se nemá pro 80 200 km, ty všichni říkáme, že jsme A tak jasně no. Prostě každý v tom je to asi jiný. Na okruhu neplatí pojištění auta, takže když ho tam rozbiješ, tak ryb. No počkej, ale když rozbiješ auto ve 150, taky taky pojišťovna nedá ani korunu, ne? Například. Protože si porušil zákon a se šplá, zničil se auto, že jo? Je to tak, ne? Takže to je vlastně úplně jedno v ten moment, že jo? Problém je v tom, že se lidé myslí, že se nic nestane, zkusí to jednou, vyjde to a pak znova a znova. Rozumím. Takže prostě problém je v tom, že lidi se zkusí jednou jet rychle a nic se nestane a teďko najednou prostě pokračují v tom dál. Takže prostě je to podobně, jako když ty vole opícháš jednou holku bez kondomu a řekneš se, kámo, v pohodě není těhotná, tak ji pícháš dál pořád a pak najednou je těhotná. No, prostě je úplně stejná situace, no. Kápu. Adrenalin, ty vole. Adrenalin, ano. Představme si, že jedeme po rovné, suché silnici, bez provozu, za dobré viditelnosti, rychlostí zhruba 50 km v hodině, osobním autem. Má letní gumy, nevezeme žádný náklad, jde o průměrný pětidveřový osobák. Před námi se ale. Vždycky zastavím. Takže když nedáš přednost a někdo do toho najede, tak taky, tak, taky čekáš, že se dostaneš, nebo co? To je dobrý point, to mi nenapadlo. To mi nenapadlo. No a jak to tady pádem funguje s tím pojištěním? Když ty máš třeba pojištění auto a dám třeba příklad, že při totálce tátce dostal milion a nedáš přednost, tak uh, platí spoluúčast? Platí spoluúčast, OK. To se dává smysl, že jo? Protože je pravda, že naprostá většina dopravních nehod se děje v momentě, kdy někdo z nich poruší zákon ten, ten, jako by ten silniční zákon. Takže potom by na jednu vlastně to pojištění nedávalo vůbec smysl. Chápu. Jo, jo, jo. To je docela dobrý point tohle. Děkuji. Chytrý chat. Ale odehraje nečekaná yes. událost. Uviděli jsme uprostřed vozovky dvě auta blokující celou její šířku. Přesně v té setině, kdy jsme událost uviděli, tak se nachází 30 metrů před námi. Tedy máme přesně 30 metrů na to, abychom zastavili. Než ale začneme brzdit, tak musíme nejdřív tuto informaci zpracovat a začít reagovat. Průměrná reakce řidičů se podle různých faktorů pohybuje v rozmezí zhruba 1 až 3 sekund. Souhlasí, Co je důležité no? zmínit, je, že reakce na silnici se dělí na dvě části. Doba vnímání a doba reakce. V obou hrají roli milisekundy. Doba vnímání je v průměru zhruba 500 až 750 milisekund. Tři čtvrtě sekundy, než náš mozek zpracuje tu informaci, že před námi na vozovce leží nepřekonatelná bariéra. Pak následuje reakční doba, která určuje, za jak dlouho fyzicky zareagujeme přesunutím nohy z pedálu plynu na pedál brzdy. Mladí lidé mají obvykle dobu vnímání delší kvůli nižším zkušenostem, ale naopak reakční doba je u nich kratší. Pro náš příklad Jsem. jízdy tedy řekneme, hmm. že naše celková reakce je v té nejrychlejší skupině bystrých řidičů, tedy CCH 1 sekunda. A teď zpátky na silnici. Vidíme. Prostě v tomhle se tady snaží Jirka vysvětlit, že jakoby, když pojedete nad limit, tak prostě nestihnete zareagovat, protože nejste schopni zareagovat lidsky. Prostě nemáte na to doslova a no, ne kapacitek, ale prostě reflexy a reakce. No. Teď je ta otázka na, na, ještě na limit, že jo. Malost, reagujeme, si šlapáváme brzdu. Prostě no, ve zkratce, čím rychleji si jezdíš, tak tím horší máš reakční dobu. Takže prostě samozřejmě špatně jezdit rychle. Nebo Za tuto dobu se nám v 50 km rychlosti podařilo ujet zhruba 14 metrů. Tedy nehoda, před kterou brzdíme, je od nás nyní už vzdálená jen 16 metrů. Naštěstí ta 50 km rychlost stačí na to, abychom zabrzdili na zhruba 15 metrech, takže jsme se nehodě vyhli s jedním metrem k dobru. No jo, ale co kdybychom jeli, řekněme, o 30 km rychleji, konkrétně. 80 km v hodině. V prvním případě jsme měli rezervu jednoho metru, tedy v 80 kilometrech to nejspíš ubrzdit nedokážeme. Otázka tedy je, jak moc se nám podaří zabrzdit. Řekněme, že reakční doba nám zůstala stejná, stejně rychle vnímáme, co se děje a stejně rychle reagujeme a sešlapáváme brzdu. Než vám řeknu, co se stane, tak si schválně typněte, jaký bude ten rozdíl oproti prvnímu scénáři v 50 km za hodinu ten první odhad vás může svádět k tomu, že když jsme v 50 km zastavili těsně před překážkou, tak v případě brždění z 80 do ní narazíme asi 30 km rychlostí. Jenže přesně takhle jednoduché to není. Protože v tom prvním scénáři nám reakční doba jedné vteřiny vzala v 50 km za hodinu 14 metrů. V 80 km no, jasně, rychlost, jsme délkou vlastní reakce přišli o 22 metrů z celé dráhy, kterou no, jsme měli k dispozici pro zastavení. Tedy zbylo nám 8 metrů na to zastavit no, 80 na nulu. Potřebovali bychom jich 38 a ani na třicítku se takto rychle nedostaneme. Ta rychlost, ve které narazíme do stojících aut, je poměrem k celé délce brzdné dráhy, přesně 63,2 km v hodině. Tohle je ten rozdíl. Tři... Je to stračka, protože aby se to viděl 30 metrů před tím, tak tam musí být kope zatáčka. Toto je modelový příklad. Toto, je, to je modelový příklad. Jako realisticky, realisticky, a tohle to se ti asi jakoby nestane v tom porovnání a většinou to jakoby uvidíš, ale prostě a o obovo, jakoby, je dobrý to vidět, no. 30 km, který no. v jednom případě znamená úplné zastavení a v druhém případě srážku v 60 km rychlosti. Proč o ten Boris dělá srdce video, když se to učí v každé autoškole a brzná dráha je reálně jedna z možných otázek u závěrečných testů? No já nevím, třeba protože autoškola je úplně na piču a doslova jediný, co ke naučí řídit, tak je reálný provoz. Jako, sorry, že to říkám tak na plnou hubu prostě, jo, ale Doslova autoškola tě naučí značky a to je všechno. prostě. A, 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 a jakoby snaž se. Je, jako Nic tě nenaučí víc řídit, než to, že si poprvé sedneš za volant a jedeš do Prahy ty vole a potřeba řešit. Nervózní lidi, co jdou do práce, lidi, kteří nemají čas, takže tě budou předjíždět, lidi, co troubějí, nedávají přednost a tak dále. A ty se snažíš odbočit doleva. Prostě, sorry, to tě naučí za hodinu víc, než celá autoškola. Já nevím, jaká je na tom autoškola dneska. Já jsem dělal autoškolu před 15 rokama, takže nemůžu prostě porovnávat v tomhle tom. Ale prostě samozřejmě, že vždycky je zatraceně velký rozdíl. Prostě mezi tím se tady zajezdit někde s instruktorem a je ty sám. To je prostě kurevský rozdíl v tom. Já neříkám, jestli jsi přímo ten typ, který mu přijde, pokud za vysokou rychlost a pak se tomu diví, jak volhajet rychlejc. Vojenko, prostě já jsem teda doslova nedostal nikdy v životě pokutu za rychlost. A doslova dostal jsem za celý život čtyři pokuty za parkování a jednou jsem jel na Červenou, kdy jsem vezl bývalou do nemocnice. Ve dvě ráno. Takže jako možná, že bych teda možná vycházel bez nějakých konkrétních tyhle údajů, když se o tom, o tom bavíme, prosím tě. Jo? <koh> Fakt ty vole, jo. Nejvíc času nám zabrala naše vlastní reakce, která nám v podstatě Jasně. vzala tu možnost se nehodě vůbec pokusit vyhnout a to naše celkové vnímání. Jo, teďka rychlost... by je to ještě, tohle, tohle je dobrý point, jo. Proto existuje samolepka Z, které by se měl mít na prdeli, pokud uděláš autoškolu. Já bych povině, já bych dal povinně lidem, co mají autoškolu, minimálně rok po ní Z. Nevím, jak bych si to byl schopný kontrolovat, protože nejsem tady ty volé funkcionář a tak dále, ale nevidím nic špatného a nechápu ego lidí, kteří jsou schopní jet na svoji první jízdu bez Z. Prostě to neděláš kvůli sobě, že se tam dáváš to zetko. To děláš kvůli ostatním, ty vole. To je ten zatrasný rozdíl. To je jako rouška. Ty se nedáváš roušku kvůli sobě. Ty si dáváš roušku kvůli ostatním, aby se nakazil ostatní prostě, že jo. To je úplně to stejný. A kámo, nestojí to nic, nedělá to nic, prostě je to úplně normální. Ty jsi měl zetko? Měl, no jasně. Já jsem dokonce zetko měl na dvou různých autech. jak jsem se učil, učil řídit a nevidím v tom jako vůbec špatný kámo. Prostě to, že tě někdo vytroubí, no a co, kámo? Buď rád, že tě vytroubil, místo toho, aby ti nabůral. Ty to je super, ne? Prostě tohle to chápeš. To je to, to zatasný rozdíl, že jo? Prostě úplně normálně se učíš v tom provozu fungovat. Je obecně trochu zkreslené. Vzdálenost pro zastavení v případě rychlosti 50 km h je i s reakční dobou dohromady 29 metrů. V případě 80 km h je to už ale dvojnásobek, i když ta rychlost dvojnásobná. Reálně ti někdo dal pokutu za na červenou s tím, že se vezl lepšího do nemocnice vede ráno v noci. To ti vysvětlím. Já jsem měl firmní auto, já jsem měl firmní oktávku, trojkovou oktávku od Outučka, kdy jsem dělal trenéra, a já jsem s tím firmním autem uh, vezl tři do nemocnice. A dopadlo to tak, že mě přišla pokuta asi půl roku potom, a jestli tady někdo máte z vás firmní auto, tak chápete, jak to funguje. To funguje tak, že policajti kontaktují tu firmu, která vlastní to auto, že hledají řidiče a oni potom předají tu pokutu k zaplacení tobě. Takže prostě mě došla takhle zpětně ta pokuta. Prostě normálně je vyfucená a to je všechno. Půl roku, no kámo, ty vole, kdyby to bylo jenom půl roku občas, ty vole, už by dokonce přišlo, dokonce by ty vole přišla jedna pokuta za parkování, přišla o rok později. Vůbec nechápu, jak je to možný, prostě. Ale teda některý občas systémy jsou mimo, nepochopitelní za minou není. No. Konkrétně 60 metrů do úplného zastavení. Nechám tak na vás, jestli vám i... Kolik jste pak za červenou? Pí tisíc jsem platil. Tenkrát. To bylo docela hustý, no. Tak přijde, že při jízdě 80 km v hodině v úseku s 50, ne, to máte to auto to stále plásy, pod kontrolou. Protože ono sice dělá, co chcete a poslouchá vás při řízení, ale odpustí vám toho mnohem méně, co se týče reakcí na nečekané události. Což už je věc, kterou nikdo z nás pod kontrolou nemá. No jasně. Proto tohle video vzniklo v rámci kampaně Spomal ještě je brzo, kterou se záštitou ministerstva školství organizuje Česká asociace pojišťoven ve spolupráci s Besipem a Policí České republiky. Upozorňuje na nebezpečný fenomén nepřiměřeně rychlé jízdy u nejmladších řidičů. Nicméně netýká se to jen jich. tou druhou obětí nehody je totiž často i spolujezdec, který je zároveň vrstevníkem řidiče. Ukazují to statistiky portálu nehod. Proto je no, důležité ne. i pro ty, kteří třeba ještě neřídí, ale chystají se, aby věděli, kde je Ale jich... já co vám teď řeknu úplně férově jednu věc, co chápem. Já, mám, já mám třeba strašný strach ze streamování z auta. Já nechápu, jak může metla a ostatní streamovat z auta, já to fakt nechápu. Já to mám, fakt to mám hrůzu já řídím 11 nebo 12 let aktivně a prostě nedokážu se představit, že bych si dal telefon prostě, uh, telefon uh, by do palubovky nebo nad palubovku a prostě s těmi těmi jel. Je, já bych se prostě jednou podíval na čet prostě bych nabůral. Je to fakt, nechápu tohleto. Prostě maximálně, když bych tam měl vedle sebe nějakého spolujezdce, který by mi to prostě četl, já bych to nemohl vidět prostě, ale přijde mi to třeba úplně šílný tohleto, jakože fakt to, to je to je, to je mě třeba opravdu jakoby věc, kterou nechápu a přitom že to je strašlivě, strašlivě uh, nebezpečný. Samozřejmě no. Hmm. Limity jsou, protože jak jsme si ukázali, v souvislosti se všemi dalšími faktory, jako je počasí, provoz, stav auta nebo hoře. Voz... je skoro jako volání za volantem, to nesouhlasím. Volání za volantem je podle mě úplně v pohodě, protože ty vidíš před sebe a koukáš se. A když se podíváš na chat, tak se koukáš na chat a čteš chat. Jo, toto je rozdíl. On je veliký rozdíl třeba mezi navigací. Je prostě ty máš periferně se koukáš na navigaci, že výška kam máš jet, a nebo třeba máš zapnutou, zapnutý zvuk. Takže prostě ty periferně se pořád koukáš, ale když se snažíš něco přečíst, tak to je něco úplně jiného. Jo, tak to vnímám. Okay. Existuje rychlost, kterou když překročíte, tak tím dobrovolně odevzdáváte tu kontrolu nad tím, vyhnout se některým nečekaným událostem. Doslova, pokud svištíte v obci 30 km nad limit, tak to, že se vám nic nestane, není ve vašich rukou. Je to štěstí, že jste na tu nečekanou událost nenarazili. Nemá to nic společného s vašimi schopnostmi. Já jsem Jirka, tohle je můj kanál, na kterém vysvětluju věci. Pokud vás se zajímají problémy a fenomény současného světa, tak tady podobných videí najdete víc. Jako je třeba Pek tohle, jedné z velice aktuálních studií zaměřené na vliv videoher na inteligenci. Díky, že se koukáte a já se na vás budu těšit zase příště. A jako vždy, všechny videa najdete jak tady na YouTube, tak i na MOL TV, kde bych... Vy... Tak, každopádně souhlasím s tím, že většina nehod u mladých řidičů. Ale já to teda taky teďko řeknu. Já si myslím, že úplně stejný podíl, jako mají mladí řidiči, mají i starý řidiči prostě sorry, ale 70 letý, 70 letý lidi nemají co dělat za volantem. A to není nic proti vám, to je prostě skurvená realita a fyzika, kdy prostě máte bohužel už tak starý tělo, že nebudete schopni zareagovat, to je prostě realita. Tady, je jiný, tady je jediná záchrana do budoucna, tak je pravděpodobně uh, ten, že jo, automatický řízení prostě Tesly a nějaký prostě podobní věci, které třeba budou s tím fungovat, tak to je super. Ale kámo, prostě tohoto taky samozřejmě je samozřejmě strašlivý a strašlivý tyhle problém, že jo. No. Jako to pak teďko ještě řeknu, jo. Já, já to taky s tebe moc nesouhlasím, no. Ono totiž jedna věc je třeba se tady bavit o rychlý jízdě, ale třeba mně osobně přijde z mých zkušeností, že úplně stejně jakoby nebezpečná je rychlá jízda, tak je jízda pomalá. Prostě to, že jedeš 30 na 50, je úplně stejně nebezpečný, jako tam je 80. Uh, teďko jenom říkám zkušenosti, neříkám realitu, nevím, jaký je v tom tom poměr, ale prostě už jsem zažil takovéhle situací fakt hodně, Prostě ty narazíš na někoho, kdo teďko najednou jede 20 pod met a teďko ty píčo, co máš dělat, prostě musíš zastavit vole, pak ti chcípne motor, tak teda nastartuješ a pak jdeš dál prostě, jo. to je také jako samozřejmě problém. A na základě toho máš dopíči mít to zetko na tom autě. Protože pokud se necítíš, tak prostě si ho tam kurva dají, že No, naprosto v pořádku, ty jo. Uh, taky je dobrý pojem to, že limity jsou z doby, kdy byly úplně jiný auta, Což vlastně říká, že by mělo být teď komiky nehod, i když se je být pořád stejný, ale bohužel to úplně nefunguje. Zase kvůli jiným faktorům, který tenkrát nebyly. A uh, souhlasím, souhlasím. On je veliký rozdíl v tom, uh, on je rozdíl v tom, uh, mít 50 limit ve městě před 30, lokama, před 30 rokama a dneska. Já nevím, jaký dneska je třeba průměrný auto, jestli dneska průměrně má Čech třeba jedna šestku oktávku, nebo prostě má nějakou fáby, nebo má nějaký dvou nevím prostě. Ale přijde mi, že je zatraceně velký rozdíl prostě mít uh, někde ty rychlosti limity a ne prostě úplně vždycky to funguje. Jakože prostě úplně stejná situace, no. A <kým> uh, Táto byl 64 a z toho 35, z toho 35 let jezdil kamionem nebo dodávkou. Řekl bych, že má lepší reflex ne, a řízek než průměrný řidič? To já souhlasím. Já opět říkám, že nejsem, nejsem uh, jako fyzik, nebo ne fyzik, biolog, abych ti řekl, že v tenhle ten konkrétní čas už bys neměl řídit. Já jenom říkám, že všichni se asi shodeme na tom, že starý lidi, říkám starý, 70+, plus, by neměli mít co dělat za volantem. Vždycky najdeš nějakou výjimku, vždycky najdeš nějakou výjimku, ale prostě to je zase, to je výjimka prostě, že jo. To je prostě úplně stejná výjimka, jakože najde prostě člověka, který udělá autoškolu jedním dechem, sedne do auta a je to talent. A nikdy v, nikdy v životě od 18 let nenabourá, to je v pořádku prostě, že jo. No, sakra práce. Oh, ty krabote se téma tohleto. Neschoduje se to, rozhoduje zdravotní stav a ne věk. Takže ty říkáš, že by to nemělo být jakoby podle věku, ale mělo by to fungovat tak, že prostě uděláš třeba 60 nějaký psychotesty a pak je budeš dělat třeba každý rok. Jo, to je docela, docela dobrý nápad tohleto. Yes, souhlasím, souhlasím, souhlasím. Toto za mě, to za mě není žádný, absolutně žádný problém. Jako teď ještě většina lidí jakoby chudí k lékaři pravidelně, protože prostě mají nějaký posudky do práce a tak dále, takže proč ne? Uh, limity se častokrát měnějí na základě nehod na daném úseku. Poznám pár úseků, který se měnily ze 100 na 90 a následně na 80, protože tam pořád byly nějaké nehody. No, to je prostě klasický pokus omylno. No. Všichni se nejvíc shodneme na tom, že největší pain jsou lidi, co jedou na dálnici v levém pruhu pod stovku. No, to kámo. To bude neříkej, jo. Já nemám problém s tím, že lidi jedou v levém pruhu pod stovku na dálnici. Já mám problém s tím, že ty lidi dojedou, zablikáším a oni tam pořád jsou. Prostě to není problém. A uhnu a uhne A úplně v čelu. Ani to nemá žádný problém. Ale prostě, kámo, úplně tam vidíš tu mámu, ty vole, která je ráda, že řídí, ty vole. Do toho telefonuje s manželem. Vedle sebe má malý dítě v autosedačce, která sotva, ty vole, je, je přepoutaná. A vůbec nevnímá ten zbytek, prostě, jo. To je jakoby absurdní tohleto. Samozřejmě ano. Druhý problém jsou kryplové, které jedou 180 a vyblikávají tě. To je taky prostě problém a obojí dvojí je problém. Takže proto jakoby říkám, že z toho do toho mi prostě přijde, že on jakoby je veliký problém, je vysoká rychlost, ale zároveň i nízká rychlost. Prostě obojí dvojí má podle mě veliký podíl na auto nehody. No, to je celý, co jsem tomu jako chtěl říct, no. Oh, ty krávo. Jasně, a do, do důchodu, se chodí v 65, takže po 60 se oznámí zaměstnavatel, že si říkáš do služebního auta. To je dobrý point že vlastně s tím, jak se jakoby zestaruje, nebo ne zestaruje, jak se ze seniorní, no prostě zestaruje uh, jakoby pracovní a uh, věk, tak vlastně není úplně moc jakoby byl nakázat lidem přestat řídit po nějaký době. Protože by si vlastně odsoudil ty vole na, na to, že musí dát výpověď. To je taky dobrý point, ty vole. No, na to tě kámo nemám za úplně argument. Tam má kde ne, teďko. Uh, největší jsou road rage řidiči. No, to je absurdum. Je, jako to to, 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 je právě přesně to, co mě tady překvapilo u toho, u toho, uh, u toho, mi to vypadlo, u toho rychlá běsile, že uh, doslova nechápu lidi, kteří se musí porovnávat v nějaké rychlosti na nějakém úseku na veřejných silnicích. A nebo prostě obecně lidi, kteří se prostě fakt chovají jako kryplové a prostě troubějí, vyblikávají tě, objíždějí tě a tak dále, když prostě si jim uhnul. Taková ta prostě jakoby úplně, jakoby nelog, to chování. Normální řidič je schopný na základě prostě nějaký logický situace pochopit, co se děje. Dám třeba příklad. Se dálnici a prostě vidíš, že v levém pruhu se, v pravém pruhu se do 120 a v levém pruhu ten týpek jede kilo. Tak, než začneš blikat, tak se teda podíváš, co se děje a teďko najednou se podíváš a zjistíš, že před jsou tři auta, tak asi zpomalil na základě toho, že před ním jsou auta, tak zpomalíš taky. A to je celý. A Road Rage prostě udělá to, že začne blikat a troubit. A teďko najednou ten týpek který třeba možná jakoby uhne a bude za úplnýho kripla, protože stejně tam se zasekneš na té silnici. prostě jakoby nějakým způsobem přijde, že přečíst tu silnici není tak těžký. Ale samozřejmě potřebuješ tak nějakou zkušenost s tím, no. Cool. Zábavný téma, ty vole.